Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Děcka, já momentálně čelím docela jako zásadnímu problému a tenhle ten problém, já jsem o něm mluvila už jako víckrát. It's not that deep, ale já furt nakupuju, right? Prostě mám na kanále milion tisíc prostě videí, holy, chápu se. A takhle, já vždycky, když jakoby nakoupím to oblečení, tak třeba půlku z toho vrátím, protože půlka mi nesedne. Takže si nenechám jedna z věcí a nechám si jich jenom pět. Ale já furt doma prostě nemám oblečení a pocítila jsem to tehdy, když jsem se vlastně jako před třema týdnama balila do Londýna. A zbalila jsem si prostě nějaké věci a jedu tam s tím, že mám prostě jako hrozně moc oblečení. A dojela jsem a prostě čtvrtý den mi došly hadry. A ne jako, že se podíváš do kufra a říkáš si, já tohle si nedám a jakože nemáš si co obléct. Ale jakože fyzicky tam ty hadry prostě nebyly. A já si říkám, ty vole, tak co, já jsem si vlastně balila. Dojela jsem zpátky domů a včera jsem prostě jen tak šla jako jak nemůžeš mít oblečení. Do Starbucksu řešit nějaké prostě věci, jako nechtěla jsem pracovat doma, šla jsem pracovat do Starbucksu a neměla jsem si co obléct. Já jsem si vzala jakože biker shorts prostě a neměla jsem si k ním prostě co dát za tričko. A já si říkám, kámo, jak je to možné? Ty furt nakupuješ nějaké věci a ty věci prostě tady fyzicky nejsou. Kámo, já nevím, kámo, aby třeba nešla pracovat do Starbucksu. Když si dostat na Starbucks, můžeš objednat dom, nebo jakože nepracovat jako do Starbucksu, jako vole, dělat kafe, ale jako chápeš. Když jsi tam šla prostě sednout, vole. Fakt bys to radši objednal doma, si jel doma, ne, kurva. Hele, jako tohle to špíču, jo. Já teďka nevím, jestli jako všechny ty trička a topíky, které jsem si za poslední dobu nakoupila, hej, jsou tady, jako já, u rodičů někde, že jsem jako k ním dojela, nechala to tam, ale moje skříň u nich je úplně že vyprázdněná. A já prostě nevím, kde se ty věci jako fyzicky nachází a ráda bych to jako věděla. Ale na to konto jsem včera impulzivně naběhla do H&M-ka a koupila si nějaké věci na dovolenou, na kterou jedu za dva dny, which is crazy. Já jsem reálně furt měla, že je to za týden, za dva a už doufám, to za bude dva vlog. Dny a budu teďka zase dva týdny prostě v Portugalsku. Což bude úplně crazy, ale nechci se vlastně těším, takže najde na ten crazy festival, ale to ještě je docela dobrý festival, kamera. To bude mega moc lidí, doufám, že z toho bude vlog. Cheers, my brother. Reálně, what was the hype na těchto těch čajích pět let zpátky? Co pět let, pane bože, rok 2014 byl už před 8 lety? What the actual fuck is that? Každopádně, jak jsem řekla, naběhla jsem včera impulzivně do H&M-ka, protože jsem si pořídila nějaké věci, které si chci vzít sebou na tu dovolenou, které si prostě chci obléct, které chci být cute a jdeme se na ně společně cute podívat. Ještě než se do toho ale pustíme, tak rozhodně mě sledujte na Instagramu, protože mi tam předchozí smazali. Já už jsem si říkala, že konečně se vracíme na nějaké normální jako číslo s tím předchozím účtem a už to nebudu muset říkat jako na začátku každého videa, že a dejte mi follow, ale smazali mi další účet, takže běžte dát follow mému novému Instagramovému účtu, kde se jmenuji jako Sugar Denisek a dávám tam prostě věci, na které se zvyknu. Kamala, na tohle, že reálně ten IG musí být mega aktivní, kamo, když jsem to sama Insta 64k follows, kamo. To znamená věci ze života, fotky, kočičky, mačičky, dovolenky, chápem se. Takže rozumím, tam běžte a jdem se podívat na ten haul. Takuto tašku, jsou tam hlavně spíš takové jako topíky a doplňky a tak, takže na to jdem mrknout. Úplně první věc, děcka, jsem si koupila tenhle ten klobouček. Mám kloboučku plnou prdel, ano, rozhodně ano, ale hrozně se mi líbila tady tahle ta zelená barva. Je to za mě úplně takový jako hrozně fresh, takový jako osvěžující a myslím si, že to bude hrozně cute. Kamo, to co je za materiál, tohle, že vypadá jak tráva prostě? Moře, jakože prostě úplně pro ten klobouček žiju. Jakože fakt se mi hrozně líbí. Já jako mám fakt hodně kloboučků a nenosím je jako zas tak často. A pak vždycky vidím nějaký nový klobouček a říkám si, kámo, musíš si ho jako kupovat, je to doopravdy nutné. A pak si říkám, tak co, tak prostě mám ráda kloboučky, tak prostě budu mít zásobu kloboučku. Někdo má hodně hodinek, někdo má hodně brýlí a co říkají ti lidi, a už stop! Ne, furt to kupujou, takže ne. Je tam ten krásný klobouček a fakt se mi mega líbí. Stejně jako skinny dovala. A mít fotky u toho moře. A prostě vám aspoň nebude svítit do ksichtu. Yeah! Teď jsem si ho sundala a mám zase vlasy úplně rozčepířené. Každopádně hnedka na tu hlavu zase něco dám. A to jsem si děcka koupila takovejhle kšilt, což je prostě reálně jako jenom kšilt, takže to nemá ten vršek, chápem se. Ale je to jenom jako, aby prostě to bylo jako doplněk a stínilo vám to do očí. A myslím si, že mi to sluší dám mnohem víc než jako normální členky. Já si to takhle dám jako pro
demonstraci. Ale myslím si, že mi to reálně... Tak tohle reálně vypadá třikrát líp než ten klobouček. Moc jako nesluší. Ale tohleto si myslím, že je jako mega cute a budu mít prostě stíněné oči a prostě mi do nich nebude pařit slunko. A je to cute, myslím si, že to bude fakt jako hezky, hrozně se mi to líbí. Ta fialková barva. Kamo, proč vždycky jako někdo potom, co dosáhl, vypnuval, přijde a zeptal se, jestli zapnuval. Kam dostal jsem hrát 4 hry, kurva. 4 hry, skoro 3 hodiny jsem třískal. A úplně proto žiju, jsem z toho fakt jako nadšená a yeah, it's really cute. Vůbec nevím, kolik to jako stálo, stálo to, ježiš, to bude nějaká crazy cena. 8 000. No 300 pade, jakože za takovouhle věc je to docela dost, ale hrozně se mi to líbí. Úplně jsme tam jako s Patrikem včera viděli, jsme tam byli a říkám si yeah, this is my new summer piece. A ten klobouček, abych vám řekla teda i jako ceny, tak ten stál 189. Já úplně nejsem zvyklá jako na to kupovat v kamenných jako obchodech, takže třeba v těch asozoholech vám prostě neříkám ceny, protože kam já nebudu otevírat ten notebook a hledat jako ceny na tom webu. Ale tady to mám přímo před sebou, takže vám to rovnou můžu říct, abyste měli prostě nějaký přehled. Ale no hej, stáň, v klidu. Kripla, jak za sebe žbanec stano. Which is what I was trying to achieve. Stano, stano. Další věc, co tu máme, tak je takovýhle jakoby topík a je to fakt prostě jenom jakože něco jako podprsenka. Reálně to máte jenom jako na prsa, vůbec nic vám to jako nezakryje. Ale hrozně se mi to právě líbilo, co si dáte prostě večer jako na koktejl, prostě chápem se, a tam bude prostě horko v tom Portugalsku. To není jako Londýn, že tam je jako zima, ale jako fakt tam bude teplo, takže jsem si to koupila. A děcka, já prostě absolutně nechápu jako ho H&M sizing, protože tohoto jsem si vzala v M-ku, protože prostě vidím, že je to jako stretchy a že prostě to na mě jako bude sedět a že prostě mi to jako bude reálně držet jako věci, protože já vždycky, když si, vidíte, to je prostě hrozně stretchy na M-ko. Já vždycky, když si koupím v H&M-ku něco, ještě zpráva, jakoby v mojí normální velikosti, tak mi to prostě jakoby nesedí. Jo, že třeba kalhoty jsem si tam teďka kupovala XL-ka, sedli mi úplně jako v pohodě, ale já v normálních prostě jakoby jiných obchodech, třeba na Asosu si kupuju věci prostě jakoby topy 44, nebo prostě 46, jo. A vždycky, když si v H&M-ku koupím jakoby ekvivalent toho čísla, to by mělo být jako třeba XL, tak je mi to úplně jako obrovské. Takže prostě jsem tam teďka kupovala věci jako M-ka, i L-ka jsou mi tam velké and I'm just like, what is this, my brother? Každopádně, vzala jsem to v M-ku, čistě vůbec nevím, co znamená jako ty čísla. Jako představu, že mi to sedne mnohem víc než něco jakoby většího, aspoň to ty prsa podrží, uvidíme. A stála ta věc 249 korun. Děcka, tak tohle topu jsem se já mega bála a jako sedne kamo, tak... Kamo, brání mi před ty kokos, já si nechci ban za nemoderování chatu do píči. Že tady píšete hovna, vy retardi. Vyjebaní, kámo. Přestal psát sračky, buď se dajte ban, když nám prostě nejbu ban na týden, už jim serete, retardi. Prsenka nesedne to jako top, reálně bych to mohla mít jako nějakou plavkovou podprsenku nebo něco takového. Ale I am living for this, these are the summer vibes that I needed a reálně to jako dobře drží ty prsa. Co jsem fakt jako překvapená, že to prostě obyčejné tričko, ale strašně dobře to ty prsa drží. A myslím si, že to bude úplně gorgeous, já bych to nejradši dala teďka jako ven tady vole do Brna. Ale... It's Brno, not Portugal. To byl ten incident. Ale na tom festivalu, prostě jen tak jako na procházce sexy gal. Miluju to. Tohle vypadá tak strašně dobře. Další věc, co mám, tak je takovéhle jako bodíčko, na které jsem se tam dívala už jako docela dlouho. A už jsem ho jednou měla i jakoby prostě, že si ho jako beru sebou, ale v takové oranžové barvě. A pak jsem si řekla, že ty oranžovou reálně prostě nenosíš, tak si to jednou a pak to zahodíš. Takže jsem si vzala takovéhle jako béžové, které je prostě takové jako cute. Je to obyčejné jako bodíčko, je z takového toho ryb materiálu, takže je takové to jako vroubkované, nevím. To se vážit retardně. A stálo 200 korun. Vzala jsem si ho v M-ku. Čistě z toho důvodu, že se mi jako zdálo, že bych to jako prostě mohla fitnout, takže to jako zkusíme a uvidíme. Myslím si, že by to mohlo být jako fajn. Ale myslím si, že takhle prostě basic kousku není jako nikdy dost. Jako tady ty basic kousky se jako hodí a přesně v ty dny, kdy prostě potřebujete jenom nějaký casual outfit, tak prostě nemusíte vymýšlet nějaký bombokatoviny, ale prostě stát jenom tady tohleto. Správně moc jiné, správně. Tady tohleto je to bodíčko béžové, které jsem si koupila. Fakt mě překvapuje, jak mi ty věci jako sednou, protože tohleto je velikost M a sedne mi to jako úplně skvěle. Myslela jsem si chvilku, že to jako nebudu schopná dole jako zapnout, protože prostě mi to takové jako docela úplé, ale úplně v pohodě jsem to zapla, takže size down v H&M-ku. Nicméně myslím, že je to takový prostě obyčejný kousek, prostě to se dá kombinovat úplně se vším. Prostě casual day, you know, prostě kabelka přesla, jdeš do města a je to úplně v pohodě. Ale nemá náhodou, ale není v H&M-ku ta
plus size sekce náhodou, jak jsi toho kupovala minule, není to náhodou M-ko z té plus size sekce, nebo já nevím, jak to funguje. Teďka v plánu jít na jednu takovou jako pracovní schůzku, takže si to asi jako obleču. A yeah, it's very cute, very basic, casual, and I'm living for it. Další věc jsem si koupila, tak je takovéhle cute, žluté tričenko s takovýmahle jakoby, nevím, takové prostě jako nařasené, takový jako topíček a je prostě takový hrozně cute. Mně se teďka začaly líbit takové jako barevné prostě věci, jak můžete vidět právě jako co mám na sobě. Protože prostě léto, prostě pojďme ukázat ty barvy, you know what I'm saying. Takže jsem si za takovéhle žluté, já žlutou úplně jako moc jako nemusím, ale prostě se mi to líbilo a myslím si, že by to mohlo být roztomilé s tím zeleným kloboučkem. Takže to nějak jako vyzkoušíme, uvidíme, jak to bude vypadat. And let's get it! Takhle vypadá to žlutoučké tričko a myslím si, že na to, jak jsem si tím nebyla jistá, tak mě to úplně teďka vyvedlo jako ze všech jako obav. Myslím, že to vypadá hrozně roztomilé, myslím, že to je taková pěkné, taková cute. Letní barvička k těm džínům, to vypadá podle mě úplně jako skvělé. Já teda ale v letě jako neměním nosit džíny, mám to jenom tak jako na demonstraci. Ale myslím, že to vypadá hezky, je to z hrozně příjemného materiálu, fakt je to jako mega příjemné. A zjistila jsem, že ty ramínka se dají i oddělat, ale nevím, jak by to úplně jako drželo. But yeah, I think it's a very cute top. Moc roztomilé. Další věc, co mám, tak je další top a to je takovýhle, jakoby to prostě na ramínka, je prostě bílý, teď mu to zase rozhodí nastavení celé kamery, yes, I live for the influencer lifestyle. A je takové jako, že fakt hodně volné, že prostě úplně přesně je to takový ten jako plážový kousek, takový ten jako... Kama, když má nastavenou tu kameru, tak to znamená, že se ale to světlo nemění automaticky, ne? Takže když tam vole dát tu bílou sračku, aby to mělo být jedno snad. Já si úplně představuju, džínové šortky, nebo prostě džíny, sandálky hezké bílé, hezká bílá pedikura, tady tohleto nějaký klobrt prostě na hlavě. Čau, já tenhle ten style úplně jakoby neumím pullnout off, takový ten jako clean girl aesthetic. Vždycky vidím na TikToku a říkám se, wow, I wish that was me, ale prostě já taková jako nejsem. So let's stop pretending like I'm something that I'm not. Ale hrozně se mi to líbí, je to takový jako casual prostě. Outfitík prostě na pláž, chápem se, prostě bude to cute, budu mít hezké fotky. Já vám říkám, že prostě Portugalsko je teďka moje, že fotodestinace. Protože děcka, já vždycky na dovolených jsem taková, že jako living the moment, prostě nepotřebuju fotky, radši si užiju ten moment. Ale já teďka chci prostě fotografie, já potřebuju znovu rozjet tu Instagram game, jo? Já prostě nemíním být flop s 60 tisícima followerů, takže prostě fotografie, here we go. GG. A tady tohoto žluté tričko však to ukázala. Stálo 229 korun, to je docela dost takovýhle kousek kolátky, ale OK. A tady tohoto bílé tričko stálo 399, to je taky docela dost, ale fair enough. Potom jsem si koupila takovouhle jako plážovou tašku, protože já jako nemám nic moc jako úplně na pláž. Protože s jakýma věcma se chodí na pláž? S plátěnkou, right? Ale prostě mi přijde, že tam jako nedáte zase jako tak moc věcí, že to chce fakt nějakou jako pořádnou plážovou tašku. A já jsem teď nějak jako zjistila, že žádnou takovou nemám a prostě nemíním jako plýtvat moje jako cestovatelské tašky na tady tohleto. Takže jsem si koupila takovouhle cute plážovou tašku, vůbec nic není napsané. Choose happy, ok, that's nice. Hodí se mi to i takhle tady tomuhle outfitíku, co mám teďka, wow, that's so cute, děcka, koukejte se na mě. Normálně úplně ready jít na pláž, pane bože. A víte, co tady ještě mám? Water gun. Oh shit. To fakt vystříklo. Já jsem reálně v Portugalsku nikdy nebyla, ale budeme v několika destinacích, budeme v městě Faro, potom budeme v městě Portimao, potom budeme v městě Lagos a uvidíme toho jako hrozně moc a nejspíš si pronajmeme i autíčko, takže nějaká takováhle taška prostě na to, abych tam naházala všechny věci na celý den, prostě vodu, sun lotion, ručník a tohle to myslím úplně jako stačí a je fakt hrozně roztomilá a stála 599 korun. See, that's a lot of money for a bag like this, okay? Ale I'll take to it. Se další věc jsem si koupila je tenhle ten skřipec, protože já jsem prostě šla kolem toho stojánku. Ještě nějaká maska. A viděla jsem to a říkám si, hot summer girl. Vůbec nevím, jak se to nosí, já jsem si udělal takový skřipec jako zkusila koupit a vůbec mi na té hlavě neseděl. Vůbec jako nevím, jak to má správně jako fungovat. Yeah. No nevím, jako teda úplně. Nahoru tohle je docela cute. This is actually not that bad, ale jako takhle to rozhodně být nemá. No, já bych řekla, že to musíme ještě nějak společně vymyslet, ale snad mi to nějak sedne.
Koupila jsem si takhle, takovéhle tričko, já jsem si ho koupila už jednou, je to takové prostě obyčejné černé, s takovýmahle těma jako rukávkama, prostě obyčejné černé tričko. Já jsem si ho koupila právě už jednou a koupila jsem si ho v XL-ku. A bylo na mě úplně jako obří, nebo v L-ku, nebo v XL-ku, něco z toho. A bylo mi to hrozně velké, takže jsem ho jako vrátila. A teď jsem si ho koupila znovu v M-ku, because you never have enough t-shirts like this. To stálo 249. Tohle teda ten černý top, myslím si, že prostě na něm rád. Byl docela úplně stejný, měla v minulém haulu, docela úplně stejný. Ani nebylo a není co posrat. Je to prostě obyčejný černý top s těmahle rukávkama, prostě vypadá hezky, sedí krásně. Já potom nemám podprsenku, kdybych si dala podprsenku, tak ty prsa jsou výš a ten top vypadá jako líp. Chápem se, víme, jak funguje podprsenka. Ale I'm not bothered si dávat podprsenku, protože děcka. Já jsem včera jela do města a měla jsem jakoby podobný top, jakože prostě na stejný princip, chápete? Já nemám žádný kraťas se doma. Podprsenku, já jsem ty prsa měla nalepené někde tady prostě. A mě to úplně normálně, že leželo na tom krku, já jsem se prostě nemohla nadechnout. Já jsem si strašně zvykla na to podprsenku jako nenosit a mít je někde tady. A jenom tady takhle jsem na ten svět přišla, takže prostě je. Každopádně myslím, že to byla hezky, takové prostě obyčejné, cute, černé, cute, prostě tričko a rozhodně se mu najde hodně využití. Potřebujeme víc takovýhle basic kousků. A taky jsem si ho koupila i v takovéhle jako tmavě béžové, úplně to stejné, taky velikost M, tohle nějaké teda hodně tight, ale aspoň to jako bude držet. A přesně tady tohleto tričko já už mám. Já ho jako nemám tady tu barvu, oni jako v H&M-ku je mají, vole, růžové, fialové, oranžové, modré, úplně všechny barvy. Ale mám ho v takové jako světle béžové a to je přesně to tričko, které já nemůžu mít. Já jsem ho naposled měla v květnu v Londýně, vrátila jsem se a to tričko prostě není k nalezení. A nevím, kde jako je. Není ve skříni, není v pračce, není prostě nikde. Ale včera jsem byla v tom H&M-ku a měli tam právě to světle béžové. Říkám, kámo, mám se vzít ještě jednou, já prostě nebudu čekat, až se tričko objeví. Ale řekla jsem si, že kámo, kdyby se náhodou jako objevilo, tak budeš mít jakoby jedno a to stejné tričko dvakrát. Tak jsem si ho prostě vzala jakoby v shade, prostě tmavší barvě. Přiskoč se, že tohle má trochu jiný střih než ty dvě, což mám a že je moc úplně. A úplně poslední věc, která strašně doufám, že mi se dnes jsou plavky, já. A brala jsem to jako znamení, protože tam měly vystavené jako v mojí velikosti. Takže I was like, a jsou to takovéhle světle fialové plavky, které jsou prostě třpitivé. A já jsem prostě tam jako viděla a říkám si, wow, they're so pretty. Ale nechtěla jsem úplně k tomu jako jít a začít jako checkovat out. Ale počkejte. Protože mi bylo jasné, že prostě nebudou mít moji velikost. A teď to tam tak jako poposunuju a teď vidím moji velikost. A já si říkám, ajajaj, let's buy them. Takže doufám, že mi sednou. Let's buy them. Gorgeous. Stály teda 900, což je docela jako... I mean, fair enough, mám asi dražší plavky. Víte co, já vždycky, když nakupuji na Asosu, já se absolutně jako nedívám na ceny. Takže vždycky mám z toho, že kupuji něco jako hrozně jako levného a ve finále tak jako není. A potom, když mám jít jako do reálného obchodu a dívat se na ceny, tak prostě je to docela jako challenging. Každopádně jsou takovéhle jakoby třpitivé plavky, strašně se mi líbí a hrozně doufám, že mi sednou. Protože jestli ano, tak děcka. You see this right here? Já mám teďka strašně moc fialových doplňků. A bude to prostě kam to vypadá strašně divně. Takže tohle jsou ty plavky a sedly líp, než jsem jako čekala. Protože jsem si asi 2 roky zpátky kupovala jedny plavky v H&M-ku a to byl úplný flop, jakože vůbec mi nesedly. A byly docela na podobný styl, byly jako třpitivé, ale měly jako stejný střih a vůbec mi nesedly. Ale tyhle ty si myslím, že sedí jako fakt krásně, logicky jako kdybych měla lepší hot summer body, tak by byly jako lepší. Ale na to, co jsem jako schopná pullnout off, tak si myslím, že fakt pěkné. Jsou takhle právě jako třpitivé. Kamo, dobrý! Vidět, ale myslím si, že bude fakt hezky. Vzadu, já bych vám hrozně ráda ukázala zadek. A vy mi píšete, někteří z vás mi pod videa píšou, že ty děláš, jak se máš strašně ráda, ale potom neukážeš zadek těch plavek. Já vám ten zadek těch plavek neukazuju z toho důvodu, že kdybych vám ukázala prdel na tom videu, tak z tohohle videa nebudu mít ani cent. A vzhledem k tomu, že tohle je můj hlavní zdroj obživy, tak jsou pro mě ty peníze docela důležité. Takže já kdybych se otočila, ukázala vám tady, že butt cheeks, tak já z toho Instagram. Nemám vůbec nic z toho videa, ok? Takže vám to ukazuju jenom zepředu, každopádně mají takový jako trošku jako volnější záda a jsou prostě na zavazování jako na šňůrku. A teda na Instagram. Ale myslím, že byly hrozně hezky. Zkusíme k ním tu kšildovku. Pozrite se na to, tohle je úplně dokonalé. Tohle? I'm here for it, I love it, I'm loving it. To vypadá strašně dobře, jakože já se s tím nějaká úplně, že plážová sex bomba. To jsem fakt jako nečekala, tak šiltovka tomu dodala, že totální grády.
Každopádně, to by k dnešnímu holu bylo teda úplně všechno. GG. Já jsem fakt zvědavá, jak mi ty věci sednou a doufám, že mi sednou všechny a budu mít zásobu outfitu na můj dovolenou v Portugalsku. Rozhodně bych s tama chtěla vlogovat, takže doufám, že mi to Kristý dovolí, protože prostě chci respektovat decision z mých kamarádů, ale tím tam s Kristý, takže prostě jestli nebudu chtít, abych vlogovala, tak nebudu vlogovat. Ale doufám, že budu. A jestli jo, tak to rozhodně uvidíte brzo na YouTube, ale pokud ne, tak mě rozhodně sledujte na Instagramu, kde právě uvidíte prostě, co děláme jako on daily basis, jo. Jedeme tam dva festivaly, jedeme tam prostě k moři, bude to prostě hustý. A potkáme se ještě s Denčou a s Milanem, to jsou ti, u kterých jsem teďka byla Sugar jako hodně týdny, reálně. My prostě ať budou sledit destinace úplně náhodně, jako nezávisle na sobě. Takže tam s nima potkáme a bude to prostě skvělý a nemůžu se dočkat, takže rozhodně sledujte můj Instagram. A pokud se vám tady tohoto video líbilo a bavilo vás, tak mu dejte like a komentář, let's get it a mějte se krásně. No.